Na sídlišti Trávník řádí od loňského listopadu zlomyslný vandal. V zelném pásu před domy číslo 1895 a 1896 vysázeli pracovníci Ekoby loni na podzim čtyři nové stromky, okrasné jabloně. Ty nahradili dříve rostoucí a pak uschlé jeřáby. Mzdu vandala nejdříve odnesl první stromek v polovině listopadu. Možná to mělo být jen marováním, jak dopadnou i další vysazené stromky později. Jejich zničení registrovali občané a městská policie začátkem dubna. Je řada symptomů, ze kterých lze soudit na to, že důvodem, proč zde stromky nemají růst, je potřeba zabrat plochu pro parkování osobních vozidel lidí bydlících v tomto domě. Lze tak soudit například z elektronické konverzace bytového družstva s českotřebovskou radnicí. Požadavky bydlících byly velké a požadavek na vyhrazené parkoviště neakceptovatelný. Vandalský čin se nyní stal bohužel důvodem proto, aby další jednání nepokračovala. Přestože nový systém parkování s postupným rozšiřováním ploch na sídlišti Trávník mohl v dohledné době přinést úspěch. V mateřské škole u stadionu probíhají od února letošního roku práce na velké rekonstrukci a modernizaci. Zahrnuje zateplení objektu, výměnu oken, osazení vzduchotechnických rekuperačních jednotek, rekonstrukci sociálních zařízení, osazení fotovoltaických panelů, úpravy vnitřní elektroinstalace, osazení nových svítidel a rekonstrukci plynové kotelny. Snad proto, že stavba školy byla před 40 lety zařazena v akci Z, vznikly další neplánované problémy. Jako velmi nutná se ukázala rekonstrukce střešního pláště a jeho ukotvení k budově. Bylo nutné přistoupit k zásadnímu zásahu do jeho skladby a navíc zcela rekonstruovat vodorovné izolace proti vlhkosti. Tyto práce, se kterými se původně nepočítalo, se projevily na vyšší finanční náročnosti stavby. Bylo tak nutné podstatně navýšit rozpočet na akci celkem o více než 7 milionů korun. I když byla pro rekonstrukci získána dotace ze Státního fondu životního prostředí ve výši cirka 8,3 milionů korun, tak bude tato stavební akce velkým zářezem do letošního městského rozpočtu. Časový harmonogram prací však zůstává stejný. Práce zasahující do vnitřních prostor mateřské školy musí být dokončeny do 30. července. Od 2. srpna má začít stěhování vybavení zpět do opravené budovy školy. Plný provoz mateřské školy s dětmi bude zahájen od 1. září. Pátek 9. dubna přijal pozvání starostky města Magdalény Peterkové poslanec KDU-ČSL za Pardubický kraj Marek Výborný. Do České Třebové nepřijel poprvé. V průběhu tohoto volebního období pomáhal vyřešit ve prospěch naší městské samosprávy několik důležitých misí, na které bychom vlastními silami nestačili. Připomeňme například jeho listopadovou návštěvu v roce 2019, tehdy spojenou s přednáškou na téma 30 let nabité svobody v malém sále kulturního centra. V České Třebové nejsem zdaleka poprvé.
Řešili jsme některé i pracovní věci s paní starostkou. V tuto chvíli například otevírání škol od 12. od pondělí se budou vracet do mateřských školek předškoláci a rotačně první stupeň dětí na základní školy. Je s tím spojena celá řada problémů, které je potřeba organizačně vyřešit. Jsem rád, že paní starostka je v kontaktu s řediteli základních škol. V tuto chvíli samozřejmě se řeší dodávka testů, tak aby žáci mohli být testováni. Je to klíčové, protože my musíme dbát na ten bezpečný návrat dětí do škol. A já věřím, že toto 12. neskončí a velmi brzo v těch dalších vlnách se budou vracet i další žáci a potom i studenti středních škol. Na setkání na radnici starostka Magdalena Peterková informovala Marka Výborného o investicích města do rozšíření kapacity mateřské školy u Koupaliště, kde bude stavba zahájena 3. května, a hovořila také o celkové modernizaci mateřské školy u stadionu. Zde jí s dotací na zateplování budovy. Hodnotil se také dopad covidových omezení na městský rozpočet. V doprovodu okresního předsedy KDU-ČSL Petra Čady Marek Výborný také navštívil domov pro seniory v Bezděkově. Zde měli hosté možnost posoudit situaci provozu tohoto zařízení v době vyhlášených covidových opatření. Díky dobré spolupráci Senátu České republiky a Tajvanu již u nás pracují 2 linky na výrobu nyní velmi potřebných respirátorů. Podle dohodnutých podmínek provozu linek vznikla možnost poskytnout ve prospěch Českotřebovského domova pro seniory DAR respirátory pro jeho obyvatele, které ředitelce domova doktorce Magdaleně Peterkové přiveze a předá v nejbližší době Petr Čada. Kobylý důl je ulička na samém okraji městské památkové zóny, vedoucí od Třebovky nahoru do města. Je známá díky 2 pavlačovým domům s čísly 471 a 472. Hamanův dům byl v roce 1986 zbořen, ten druhý, Šlechtův dům číslo popisné 472, je nyní ve vlastnictví Jana Pávka. Ještě staršího data je naproti stojící Popovo, původně Vorlovo, stavení číslo 331, které bylo dle záznamů ve štítě domu postaveno v roce 1801. Jde tedy o jeden z nejstarších domů ve městě. Pan Pop zde bydlel do roku 1982. Přes některé úpravy, například zvětšená okna, byla stavební konstrukce domu v celkově velmi špatném stavu. To určilo další jeho osud, který se naplnil nyní v dubnu. 220 let po postavení domu. Stavební parcela zřejmě trvale prázdná nezůstane. Její nové využití asi nebude otázkou letošního roku. Kobylý důl si vhodnou novou zástavbu zaslouží. V centru Lhotky je více než 140 let stará budova školy, hasičská zbrojnice a stacionář. V roce 1967 po rekonstrukci silnice došlo k přemístění kamenného kříže ke škole a do obecního vlastnictví přešel i pozemek, který se ukázal jako velmi vhodný pro zřízení parkoviště. To nyní v centru Lhotky hodně chybí. Potřebuje jednak stacionář sociálních služeb, ale i škola,
která nyní znovu ožívá a bude využita i v dalších letech. Na Lhotku je pěšky ze města daleko a přijedete-li autem, musíte mít kde zaparkovat. Projekt parkoviště vznikl již před 5 lety. Letos dostal zelenou a s realizací se začalo již na jaře. Dodavatelem stavby byla na základě výběrového řízení určena firma Rido, cena investice 570 tisíc korun. Vzniklo 10 parkovacích míst, z toho 3 parkovací stání jsou o metr širší, určená pro parkování vozidel vozíčkářů. Mimo úpravu okolí bylo postaveno nové oplocení. Investiční akce byla dokončena v souladu se smlouvou 30. dubna a v dobré kvalitě. Dneska tady máme Den země. Je to svátek, který je slaven od roku 1970 a byla to původně velká manifestace připomínající zhoršení stavu životního prostředí. A od té doby se slaví v České Třebové od roku 1990 a nyní jsme v parku Československých lidí u polikliniky, kde jsme letos připravili spolu s zástupci skautů, Českotřebovské středisko skautů Javor, a připravili jsme tady Den země distančně. Tady máme distanční soutěž, to znamená, že na jednotlivých stromech jsou cedule s informacemi a se 3 kvízovými otázkami. Ty kvízové otázky jsou rozvrstvené podle věku, takže se mohou účastnit jak malé děti, tak střední věk, tak dospělí. Tady zrovna vidíme i obrázky studentů gymnázia, kteří doplnili tuhletu soutěž v kapitole týkající se šetření vodou. Stanoviště tady 13 a soutěžící mohou obcházet buď to s záznamovými papíry, nebo si mohou načíst QR kód a odpovídat přímo mobilem. Tak v pondělí vyhodnotíme úspěšné řešitele, tedy jejich odpovědi, a ty, kterým se to podaří, tak pro ty máme připravené drobné věcné odměny. Některé otázky jsou věnované ochraně životního prostředí, ale řada z nich je věnována skautingu, právě proto, že 24.4. se slaví také Den skautů a tuto soutěž jsme připravovali se skauty. Český svaz ochránců přírody tento den neslaví jenom soutěží, ale slaví také úklidem, protože letos probíhá na tento den akce Ukliďme svět. A proto se i dnes zapojili někteří členové do úklidu v okolí řeky Třebovky.
Už o Velikonocích jsme pořádali velkou akci pro veřejnost, která se nazývala Ukliďme Česko, a jsme velmi rádi, že českotřebovské veřejnosti není ten nepořádek jaksi jedno a že se zapojilo hodně, hodně lidí. Husarský kousek se podařil kolektivu kulturního centra pod vedením Vlastimila Dlouhého. Po předchozím uvádění záznamů dříve natočených akcí a dalších videí zahájili v dubnu tvorbu vlastních pořadů, a to velkolepým živým přenosem koncertu skupiny Madame. I další dramaturgický plán je zajímavý. První akce měla velkou publicitu a byla velmi chválená. Uvádíme ukázku ze závěru koncertu. Takže čau a doufám, že se nám to líbilo. Byl to takový pokus první na nás, říkám, jsme pokusní králici, chtěli si to na nás taky vyzkoušet, my jsme si to chtěli taky vyzkoušet, tak jestli se to podařilo, tak musíte jim napsat, a tyhle akce kulturní centrum dělá dál, a napište jim, že to bylo super, napište to starostce a místo starostů a všem, co to mají co mluvit prostě. Byla by to hezká tradice. Takže mějte se hezky a zahrajeme poslední píseň Soukromí nebe. Mít svoje soukromí nebe, kde nezněl by jedinej hlas, mít svou židli hned vedle tebe a sedět tam, když byl by čas. A do oken postaví muškát, tam za ním je snad celý svět. Já vím, ten svět lehce bys propás, jen řekla bych tady a teď. Hej, hej, kam tak vátáš, hej, do cesty se nestavím, já svý místo mám, kam se celá položím, tam já svý nebe mám. Mít svoje soukromí nebe, tam nahoře na poschodí, kde doufám, že najdeme sebe, tam jednou i zdi promluví. Až najdu ty svý správný dveře, já do ticha se položím, a tebe mám hned vedle sebe, jsi se mnou, když budu chtít. Hej, hej, kam tak vátáš, hej, do cesty se nestavím, já svý místo mám, kam se celá ponořím, tam já svý nebe mám. Já svý místo mám, kam se celá ponořím, tam já svý nebe mám. Díky. Pa, pa. Děkujem. Čau. Čau. Já bych nerad něco zakopnul, jo?